Radku, vítej zpátky ve Spartě. Když jsi v roce 2005 odcházel, napadlo by tě tenkrát, že se budeš ještě vracet? Já bych řekl pravdu, tak doufal jsem v to, ale že bych se vrátil, hlavně co jsem se vrátil před rokem a půl vlastně z zahraničí, tak jsem s tím nepočítal a jsem za to velmi rád, že jsem tady. Jaký je to znovu obléct, byť tréninkový dres s tím SK na prsou a být znovu Spartan? Tak samozřejmě specificky je to největší klub u nás, takže samozřejmě je to čest a když člověk jako se vrátí z zahraničí a pak třeba projde Libercem, když Liberec je velký klub v Čechách, taky samozřejmě jak Sparta, tak by si měl každý vážit, že tady může být a je to prostě fantastický. No. Asi nemá cenu se tě ptát na to, jak moc se změnil kádr oproti tvému poslednímu působení ve Spartě, ale když jsi přišel do kabiny, tak jaký kádr vlastně si tady našel, jaký jsou tvoji noví spoluhráči a co od svého nového týmu čekáš? Tak hlavně to je vidět, že tady nejsou ještě reprezentanti, těch 7 kluků, těch kvalitních, velmi kvalitních, takže přijdeš sem a pořád je to tady kvalita, no, takže jako si myslím, že Sparta je velmi silná, má to prostě zdvojené, strojené na všech postech a myslím, že takhle to má být, no, ale říkám, byl jsem rád, že jsem tady. Mário Holek, Kuba Brabec, je to silná konkurence, která tě čeká na stoperu, tak jak se hodláš vyrovnávat s těmihle kluky, jak se na tu konkurenci, na ten konkurenční boj těšíš? Tak jsme ve Spartě, je to normální, že tady jsou tady 4 kvalitní stopeři a pro mě je to velká výzva. A jak říkám, bude mi 35, ale říkám, budu o tom bojovat, rozhodne samozřejmě sportovní forma a myslím, já už jsem to říkal nahoře na té tiskovce, že těm klukům můžu pomoct, jakoby já jináč třeba v zkušenosti a myslím, že mi to může jenom pomoct. Přesně na to jsem se chtěl zeptat, ty přicházíš do hodně mladého týmu, takže předpokládám, že tvá role bude i, řekněme, ta mentorská role toho zkušeného hráče. Jsi na to připravený nebo počítáš s tím? Tak samozřejmě, jako já budu pořád stejný, jaký jsem a prostě tak si myslím, že proto si mě jsem brali, takže počítám asi trochu. No. No a závěrem o tvém příchodu už se nějakou dobu vědělo, tak jak jsi prožíval boje tvých budoucích spoluhráčů v závěru Gambrinus ligy a třeba i v poháru České pošty? Tak samozřejmě jsem to sledoval, titul si myslím, že ze vší pokorou byl už jistý, jakoby pět zápasů a ten pohár samozřejmě jsem viděl a myslím si, že to byl nejkrásnější jako asi pro Spartu, že takhle v 90. výrovna nebo 93. výrovna ještě na penalty. Tak určitě je to lepší, než by vyhráli 5-0, je to takový spontánní výsledek a myslím, že krásný pro ně. No.